začali mířit, vojáci sedli si do tepla, přestali na sebe mířit, nastal čas dětí a nadějí, utichly spory a hádky, z nebe se na zemi snášejí. Pohlednice, pište správná směrovací čísla. Urychlíte tím poštovní styk. Děkujeme vám. Eskimáci, zpívají si koledu, stromek se jim nekymáci, zapíchli ho do ledu. Do ledu, do ledu, zapíchli ho do ledu. Nedávejte děti pod stromeček hákoliv, je to nebezpečné. Děkujeme vám. Indiáni, sem tam slzu uroní, pak se smějou bez přestání, ze všech nejvíc uroní. Uroní, uroní, ze všech nejvíc uroní. Indiáni, nedávejte děti pod stromeček skalpy. Není to výchovné. Děkujeme vám. Australáni, Australáni, Adelaide ze Sydney, že neznají sankování, Vánoce mají prapíny, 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 Vánoce mají prapíny. Klukani, nedávejte mládětům na hraní prskavky, mohlo by dojít k propálení kapsy. Děkujeme vám.